Klávesnice to je pravděpodobně něco, nad čím pravidelně snídáte, obědváte, večeříte, je tam spoustu prachu, je tam spoustu chlupů od vašich domácích mazlíčků. U mě to je úplně stejně, tahle klávesnice se přibližně rok vůbec nečistila a vypadá naprosto příšerně. Dneska si ukážeme pár způsobů, jak můžete svoji klávesnici celkem jednoduše vyčistit. Ukážeme si klíčový nástroje, který k tomuhle potřebujete a ukážeme si, jak z téhle klávesnici udělat klávesnici, která vypadá jako nová. Tuhle klávesnici dneska budeme čistit úplně celou, protože, jak si můžete všimnout, jsou tady mastné klávesy a toho všechno se musíme zbavit, ale pojďme si nejdřív ukázat způsob, jak čistit klávesnici trošku pravidelnějc, jenom tak povrchově, a k tomu používám pár nástrojů. Osobně nejradši a nejčastěji používám samozřejmě vysavač, ten je takový nejefektivnější, stačí k tomu nějaký šikovný nástavec. Pak už pouze klávesnici vypnu od bezdrátového režimu, aby se mi nezaznamenávaly jednotlivý klávesové zkratky a podobně, případně bych odpojil kompletně kabel. No a jde se jednoduše vysávat. Další šikovný nástroj je samozřejmě stlačený vzduch, abyste vyfoukali jednotlivé částice pryč z klávesnice. Rozhodně si nekupujte stlačený vzduch v plechovce v supermarketu za nějaký ty 200 nebo kolik tam stojí. Přece jenom vzduch je v přírodě naprosto zdarma, takže já doporučuji využít nějaký takovýhle přenosný kompresor, který využijete k nahuštění pneumatik u vašeho auta, u kola nebo třeba fotbalového míče a potom to využijete k čištění počítače, k čištění klávesnice a podobně. Pojďme si to ukázat. Využít můžete i takovýhle antibakteriální gel, který hezky zaleze mezi jednotlivý klávesy a zase vyčistí to od prachu. Tohle mimochodem od značky Xiaomi, mám to z AliExpressu a když tak vám to nalinku dole v popisku. Jenom třeba vidíte, že u mojí klávesnice, která má malinký mezery mezi jednotlivýma klávesama, tak tam ten gel za stolik nezaleze, takže je potřeba spíš mít větší mezery, aby takovýhle gel byl funkční. Klávesnici jsme tak nějak povrchově vyčistili, vypadá rozhodně líp, než když jste ji viděli na začátku videa, ale chceme ji vyčistit naprosto důkladně a chceme se zbavit i té masnoty na jednotlivých klávesách, takže teďkon jdeme trošku více do hloubky. Vezmeme si nádobu a kápneme tam trošku jaru nebo nějakého prostředku pro čištění nádobí. Zalijeme vlažnější, potažmo nějakou teplejší vodou, aby jsme se té masnoty pořádně zbavili. No a seženeme si ještě nějaký takovýhle vyndavač keycapů, neboli vyndavač jednotlivých kláves. Buď to bývá součástí klávesnice, pokud máte nějakou prémiovější, anebo se dá sehnat za $2–3 z AliExpressu, zase vám když tak nechám odkaz dole v popisku. My si ještě klávesnici před rozebráním vyfotíme, ať potom víme, kam přesně dávat jednotlivý klávesy nazpátek. A teď se můžeme pustit do rozebírání. Ty konci všechny klávesy hezky zase zpátky pozbíráme a dáme je do naší tajné směsi. V jaru to teďko necháme přibližně 10–15 minutek luhovat, respektive necháme to pořádně odmastit a občas to klidně můžeme takhle prohmátnout. 5 minutes later. Pokud jste se dostali až sem, tak pod klávesama najdete spoustu, ale fakt spoustu dalšího bordelu. Takže zase buď to vzít například vysavač, potom můžete klidně vzít i obyčejný kartáček a dostat se mezi takový ty skulinky, kam se třeba vysavačem nedostanete. A pokud by tam byly opravdu nějaký nečistoty, které by nechtěly jít dolů, tak klidně použijte nějaký izopropyl alkohol. Mimochodem ta masnota se na klávesách docela drží, takže doporučuji vzít klidně zase kartáček a každou klávesu vzít jednotlivě a trošku jí odrbat, protože jinak by se tam ta masnota pořád držela a takhle budete mít jistotu. Pak už jsem jenom všechny klávesy nechal přibližně půl hodinky vyschnout na sluníčku, abych se zbavil veškeré vlhkosti a šel jsem je dávat zpátky do klávesnice. Tady se mi obrovsky hodila ta fotka, kterou jsem si dělal na začátku videa, rozložení kláves. A jak si můžete všimnout, klávesnice
téměř jako nová, takže pokud máte kámoše, který má klávesnici fakt nechutnou, pošlete mu tohle video, protože stačí teplá voda, jar a nějaký vysavač a máte během hodinky a půl klávesnici jako novou a fakt to za to stojí. Pokud byste chtěli vědět, kde se dá pořídit tenhle keycap vytahovač nebo třeba tady tenhle Xiaomi Gel, všechno máte nalinkovaný dole v popisku a my se uvidíme zase u nějakého třeba dalšího návodu, další recenze. Mějte se hezky a čau.